Ahoj, jsem Gabi a chtěla bych vám říct svoji zkušenost s coachingem u Lenky. Dlouho jsem řešila téma sebehodnoty. Vždycky jsem ji vnímala hlavně přes svoje pracovní výsledky a úspěchy, ať už v práci nebo v osobním životě. Snažila jsem se být v práci lepší a lepší, pořád podávat větší výkon, ale unikalo mi, že sebehodnota není jen o tom, co dokážu pracovně, ale že se promítá i do osobní roviny. Lenka je úžasná koučka, ptá se opravdu hlubokými otázkami a odkrývá, co je za tím, co řeknu. Nedovolí mi to jen tak obejít, ale jde rovnou k podstatě. Díky ní jsem si uvědomila, že sebehodnota se prolíná každým mým skutkem. Najednou mi došlo, proč se to odráželo i v mém osobním životě. A když jsme spolu začali pracovat i na hranicích, všechno to do sebe zapadlo a přišla obrovská změna. Dala jsem si do pořádku osobní vztahy a dneska se cítím mnohem svobodněji a šťastněji. Na Lence si nejvíc vážím toho, že vás dokáže nasměrovat jemně, ale zároveň pevně, přesně tam, kam potřebujete. Každé koučovací sezení pro mě bylo a je velkou podporou. Pokud přemýšlíte, jestli do coachingu s Lenkou jít, tak přestaňte. Odpověď je totiž jasné ano. Mně to přineslo spoustu uvědomění a posunulo mě to v životě dál a věřím, že na tom budete stejně jako já.